Přeju vám hezké dopoledne, paní Helena Třeštíková, dokumentaristka, je se mnou ve studiu. Pěkné dopoledne i vám. Dobrý den, děkuji za pozvání. Časosběrný dokument Anny o prostituce z ekonomické nouze získal před 2 týdny hlavní cenu na festivalu Dogfest a předtím několik dalších, tak blahopřeju. Děkuji. A jak jste dokázala, že Anny ve vašem filmu je všechno jiné, jenom ne prostitutka? To je dobrá otázka. No tak ona... To byla mnohovrstevnatá žena, takže ona například hrála divadlo se společností Rozkoš bez rizika, což bylo pro nás samozřejmě hrozně zajímavá aktivita. Dále se živila jako toaletářka na toaletách v metru. No prostě měla takovou velmi širokou škálu a tak... Ale prostitutka taky byla. Já jsem se dívala bedlivě na ty záběry z ulice Perlová, Myslíkova, Perštín. Nikde žádný náznak zákazníka. Já jsem věděla, že vy se svojí náturou to asi nenecháte zajít do nějakých podrobností, ale nikdy jsem neviděla nikoho, kdo by si vzal Anny do auta nebo tam byl v nějakém kontaktu. To byl záměr? No, tak zaprvé si myslím, že když jsme tam byli my s kamerou, takže jsme trošku jako jí ty kšefty kazili, protože prostě byť jsme jako štáb velmi nenápadní, jsme 3 lidé, zvukař, kameraman a já, tak prostě jsme. A za druhé, tak samozřejmě nevím, jak úspěšná Anny byla i bez nás, ale říkala, že jo, že občas jednou mi řekla, no Helenko, když jste odprejskli, tak se to hned začalo dařit. Tak to bylo taky povzbuzující, ale jinak to víte, no zacházet do nějakých přílišných detailů tady v tomto povolání, tak nevím, to na to nějak nemám úplně náturu a pak si myslím, že s tou tak jako každý dovede představit. Jaké to je pro Helenu Třeštíkovou dokumentaristku, když se sebere a jde večer do práce do Perlovky? Ne, to byly skvělý zážitky. Ono, tam těch záběrů zase tolik není, ale my jsme tam natáčeli dost dlouho a tak si člověk uvědomí prostě, jak různé jsou podoby života, jak různě, co všecko se teda děje okolo vás, aniž to třeba normálně tušíte, protože tam v tu dobu nepřijdete. A tak je to prostě rozšíření oblastí, do kterých se podíváte. Takže mě to přišlo hrozně zajímavé. A to víte, že když jsme se tam pohybovali, tak oni tam jsou nejenom ty ženy, ale i ty jejich pasáci, no tak ty tam různě nás prudili a tak. Teda Anny nikdy žádného pasáka neměla. Takže tam to problém nebyl, ale tam ty ostatní okolo té Perlovky třeba, tak to byly celá chvílama. Ne úplně příjemný scény, ale zajímavá zkušenost. Jako, že na vás někdo křičel třeba, nebo... No, tak jako odpryskněte s tou kamerou, vypadněte, no tak klasika, že by nám někdo dal po hlavě, to ne. Bavíme se o dokumentu, který se jmenuje Anny. Od čtvrtka bude k vidění v kinech. Anny byla prostitutka z částečně ekonomické nouze. Měli jste s Anny nějakou dohodu, co třeba, kam by vás nepustila, nebo co ona by nechtěla, aby ve filmu bylo vidět? Tak někdy takhle explicitně jsme o tom nemluvili. Já samozřejmě naprosto respektuju přání mých protagonistů. To znamená, že když o něčem nechtějí mluvit, tak nechtějí dobře. Když nechtějí, aby jsme někam s nimi šli dobře. Přála jsem si třeba, jestli by jsme nemohli se setkat s Anninou dcerou a vnučkou blíže. Ona řekla, že ne, že nechce, nebo že ani oni nechtějí. Takže samozřejmě máte své limity a v těch se musíte pohybovat a musíte se snažit nějak i přesto ten příběh nějak do toho filmu dostat. Vnučku jsme ale nakonec viděli. Vlastně i svatbu jsme viděli. No. Takže to vypadá, že možná jenom dcera byla jediná, která se trochu stydí za to, co máma dělá. No tak oni jsou 2 dcery a syn. Ten syn, ten myslím, že je nějak v Německu. A jedna z těch dcer, když jsme točili s tím malým vnoučkem, tak tam si pro něj přišla a nechtěla.
prostě nechtěla a ta druhá dcera ta rovnou taky jako vzkázala, že v žádném případě, no tak... Já jsem si kladla otázku, kdo byl pro Anny větší rodina, jestli vlastně její rodina, anebo jestli rodina kolem Rozkoše bez rizika. No, ti lidé, kteří vlastně svým způsobem taky dělají nějakou partu. Já si myslím, že právě Rozkoš bez rizika, že jo, neziskovka, která se stará o tyto ženy, že je pro mnoho z nich opravdu taková rodina a pro Anny speciálně to znamenalo opravdu hodně. Ona tam chodila strašně ráda a strašně jí bavilo hrát divadlo a zpívat a Hana Malinová pro ní napsala speciální píseň, která v tom filmu několikrát zazní. Můžu citovat? Citujte. Já jsem si ten text včera obsala z televize. Předposlední cigareta varuje, je čas někoho zbalit, kdo mi koupí aspoň párek v rohlíku a nebo dá mi nalít. Předposlední cigareta žaluje, že nevděk světem chodí, poctivě tu šlapu dobrých 20 let a čím dál míň to hodí. No, tak to je prostě napsaný Anny na tělo. A takže k vaší otázce myslím, že Anny opravdu s těma kamarádkama z Rozkoše bez rizika, ať to byly teda ty sociální pracovnice nebo kolegyně klientky, hrozně se zžila a že to byl její druhý domov nebo vlastně v poslední době hlavní domov. Vy jste začali natáčet v roce 1996. Umím si představit té spousty materiálu, kterou jste tam vlastně nedali, takže to vypadá, že jsou tam veliké skoky po několika letech, ale jak často jste s ní natáčel? No, ono to bylo ve stručnosti tak, že my jsme v roce 96 dělali pro Českou televizi film o organizaci Rozkoš bez rizika. To jsme točili 5 let, pak to v televizi běželo a pak byla nějaká pauza a pak jsem se domluvila s producentskou společností Negativ, že budem v některých těch roztočených příbězích pokračovat a Anny byla jednou z těch hrdinek, které jsme si společně vybrali. Takže tam byla velká pauza a jinak ono se to nedá tak úplně přesně říct, ale tak několikrát do roka se setkáváme v různých intervalech podle toho, co se děje, jaká je situace. Byli jsme stále i mimo to v kontaktu, takže jsem věděla. Anny zemřela v roce 2012, myslím. 13. Co jste si zapsala do svého deníku, když jste na to přišla? No, já jsem se to dozvěděla se zpožděním a vlastně od Rozkoše bez rizika, protože těm to dala její rodina vědět. Já jsem s Anny byla vlastně dlouho v kontaktu, kdy byla v nemocnici, telefonovali jsme si a poslední telefonát byl: Helenko, už se to lepší, už za chvíli se uvidíme, jdem na kafe, už mi řekli, že to bude brzo v pohodě, ona měla problémy s plícema. Díky kouření. No a pak se odmlčela, telefon hluchý, no a pak jsem se tohle dozvěděla a myslím, že jsem si uvědomila, že to je první protagonista mých časozběrů, který odešel dřív, než byl film dokončen. A no, tak byl to šok docela, no. Mně se úplně špatně vyslovuje to slovo prostitutka, protože já díky tomu, ona byla i prostitutka, jak jste to správně řekla, já ji tak úplně nevnímám. Může být prostitutka v něčem lepší, než, a teď použiju jenom příměr, než takzvaný slušný člověk? No, určitě to víte, že jo, to není nic, co by toho člověka nějak podle mě teda jako zásadně dehonestovalo oproti jiným lidem. V mnoha případech to opravdu jsou ženy, které to dělají z ekonomických důvodů a jsou k tomu nějak dotlačeny a takže rozhodně bych nebyla takhle kategorická a Anny se samozřejmě snažila živit celou dobu i jinak, takže to byl spíš takový přivýdělek, ale jinak tam myslím, že spousta z těch klientek Rozkoše bez rizika jsou fakt prýma ženy. Pomíjivost věcí a našich lidských osudů v tom dokumentu je silná, včetně té poslední svíčky, která tam hořela, když jsem se dívala na to, jak tam hoří, a na celý ten obraz, který nechci prozrazovat, tak mě napadlo, jaký je rozdíl mezi tím, když umře Anny, já nebo Petr Kellner. Žádný. Každý lidský život je
je jedinečný, zajímavý, svébytný a má svou důstojnost. To slovo důstojnost, to jako v souvislosti s příběhem a nehrozně, jako jsem si stále zdůrazňovala, byť se pohybuje úplně na dně společnosti, tak má svou lidskou důstojnost. Je to vlastně svým způsobem obdivuhodná žena, jak se s životem pere, nikdy nezatrpkne, nikdy jako nerezignuje. To je skvělý. A kladla jsem si otázku, vy umíte vybrat záběry, které charakterizují tu bytost v tom dlouhém toku času a které opravdu vypovídají o tom zhruba, jaký ten člověk je. A kdybyste vlídně a laskavě, ale co nejobjektivněji skládala mozaiku svých posledních 30 let? Co by tam bylo o mně? No, to je těžký úkon. Tak bylo by tam o tom, že posledních 30 let, tak to už jsem měla dvě děti, pracovala jsem s různýma problémama, stále s jedním mužem, který jako mě celkem snáší, občas má nějaké kritické poznámky, které beru. Teď v poslední době mě zdá se dost málo snáší můj syn. To by bylo taky zajímavý sledovat. Protože máte kritické poznámky, které nebere? Protože mám kritické poznámky, které nebere a pořád mluvím a pořád se ho na něco ptám. No, tak to z jeho pohledu je úplně k zašílení. Kde by tam bylo v tom příběhu to drama? Bylo by tam nějaké? No, já nevím, no, jestli by tam úplně bylo drama, i když tvrdím, že každý lidský život nějaký příběh přináší, ale to jste mě docela chytila, protože o sobě takhle člověk vlastně většinou neuvažuje jako o objektu nějakého časozběrného natáčení. Víte, já jsem, když jsem se totiž zadívala na Anny a přemýšlela jsem o tom, co děláte, protože vaše dokumenty dlouhodobě sleduji, tak jsem si říkala, kdybych ten dokument o sobě dělala já, tak bych určitě nedokázala být upřímná, protože no. Člověk by si ten příběh skládal, aby vypadal přece jenom trošku lépe, než jak to má uvnitř. Ano, to je možný a proto já bych nikdy nedělala film o sobě a nikdy bych ani nedopustila, aby to dělal někdo jiný o mě, protože si myslím, že asi právě bych nebyla úplně autentická, tak jak je pro dokument potřeba. Atmosféru 90. let ve filmu vnímám. Není úplně prvoplánová, je tam. Co vlastně říká ten dokument o době, ve které vznikal? No tak je to doba, kdy lidi jako Anny, která se označuje za dělnickou třídu, začali trošku brblat na poměry, protože zjistili, že to, na co byli zvyklí, že prostě práce automaticky byla, takže už to tak není, že můžou o práci přijít a nastanou problémy. Měli pocit, že se všechno zdražuje, že začíná být problém s bydlení, který dřív taky měli pocit, že nějak jako jim ty komunisti prostě zabezpečili, i když to bych samozřejmě velmi polemizovala, protože já jsem po svatbě 8 let bydlela s mým mužem v jednom bytě s rodičema a nebyla jsem dělnická třída, že jo? Takže to byl možná ten problém. Ale myslím si, že Anny tak jako tuto nespokojenost nějak tam dává najevo, ale samozřejmě na ní právě je hezký, že ale jako ne, se tomu nepodá, nejde na úřad práce, ale najde si práci na toaletách v metru a přilepšuje si tím, že večer v noci šlape. Kolik měla Anny důchod? Víte to? Nebo jo, věděla jste to? Jo, to nějak říkala, no tak nějak. Protože v tom filmu to není, já jsem se snažila nějak odvodit, ale nepřišla jsem na to. Takový to, ale bereme tu dobu, že jo, před
v 90. leta, myslím, že říkala tak nějak okolo 5 000, no, nebo to už bylo, ne, to už bylo později, to nebyly 90. leta, ale po roce 2000, ale stále myslím, že ona byla na té nejnižší úrovni, no, okolo 5 000-6 000 asi. Proč jste tu celý ten dokument, který jste nabrala z Anny vlastně od roku 96 až do její smrti v roce 2013 začala stříhat až loni? No, to bylo právě tím, že já, jak mám těch projektů víc, tak on tento projekt měl být dokončován někdy tak v roce 2018-19, původně podle všech dohod, a pak Anny zemřela. Materiál jsme měli a teď já jsem do toho měla podle svých pracovních plánů rozdělaných několik projektů, který jsem musela dotočit, dokončit, dostříhat. Do toho ještě jako tak trošku nečekaně přišel film Forman versus Forman, který měl nějaký taky svoje termíny. Takže jsme si říkali, že tu Anny odsuneme do té střižny zhruba na tu dobu, jak to bylo původně plánováno. Takže tam vznikla tato pauza, ale nějak jsme měli pocit, že to snad nebude tak strašně vadit. Vy jste to sama řekla, a nebyla vlastně první z vašich protagonistů, který zemřel nebo předčasně odešel. Ale v případě prostě lidí, jako je René třeba, nebo i některých narkomanů, tak s tím člověk trochu počítá. Může se na to nějak připravit? Nebo říká si, že na vašeho kalibru, co budu dělat, když? No tak to samozřejmě je oboustranné, protože já jsem starší než většina mých protagonistů, tak to se musí počítat i opačně, co když to bouchne se mnou, že jo, tak co? Kdo to za mě dodělá? No. A vždycky René mi říká, ne Heleno, já jsem, začalo to tak, že já jsem mu říkala, René, půjdeš na můj pohřeb, a on řekl, to spíš ty půjdeš na můj, se mnou to bouchne dřív, neboj Heleno, a už to několikrát zopakoval, že asi jeho pohřeb ještě natočím. No zatím nicméně René žije a je na svobodě. Já se omlouvám za tu otázku, která se teď nabízí, ale kdo to dodělá? Po mně, že jo? No tak to já už jsem kolikrát si říkala, že asi moje dcera a kolega střihač Jakub Hejna, s kterým teda spolupracuju už asi 12-13 let a jako skvěle si rozumíme. No a samozřejmě to všecko pod palce mají producenti ze společnosti Negativ, což v době, kdy jsme se setkali, tak rok 2006, si myslím, to byla vlastně taková moje záchrana, protože já jsem do té doby dělala filmy pro televizi a víceméně jsem si je tak jako trochu produkovala sama, a teď přišli oni, zavedená producentská společnost, měli jako daleko víc jako možností, jak ty projekty financovat, i když třeba ještě nebyly úplně schváleno to oficiální financování, že jsme mohli i točit a nemuseli jsme čekat na nějaké to schvalování, které se dost vleče. No a potom teda mají velmi dobrý kontakty do zahraničí a vlastně díky nim se ty moje filmy dostaly různě do světa na festivaly, a to byl pro mě taky takový jako zajímavý zážitek, předtím ne úplně příliš vídaný. Pro mě jeden ze silných záběrů je, když vidím zhruba 60-letou Anny, jak jde ještě šlapat chodník. Ona skutečně věřila tomu, že tam ještě někdo bude? Já myslím, že tomu věřila, že by to jinak do toho tu energii nedávala, a zřejmě někdo byl, protože proč by to jinak dělala? Takže myslím, že je to zvláštní, ale asi jo. Zřejmě někdo byl. Ptala jste se jí na to? A jo, tak ptala. Ona občas nějaké příběhy vyprávěla. Většinou to bylo spíš takový jako humorný, ale občas i tak, jako jak si hezky popovídala, jak se jí ten chlap svěřil se svýma trápeníma, jak se rozvádí a tak. Takže myslím, že tam možná byla i taková trošku psychoterapeutická rovina. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli je na ulici humor a kde bych ho tam našla. Šla v té Perlovce. No tak já myslím, že na ulici docela humor je. Oni ty ženy
Jsou, a ono se to teda nejlíp projeví, když se sejdou právě v té rozkoši bez rizika, hrajou tam ty hry, tak jako ty narážky, takový dvojsmyslný, někdy už jenom jednosmyslný, to je tam pořád, to je jako, tam jako někdo příliš outlocitný by asi moc dlouho nepřežil, protože to je fakt jeden for za druhým a takový ty různý prostě legrace s prezervativama a s podprsenkama a tak, a to furt to jede, furt, a vlastně tak jako v dobrým. Ale občas, když se potkají v té perlovce, no tak samozřejmě taky si zašpásují, dají si cígo, řeknou si pár nějakých prostých vtípků a pak zase se rozejde každá na svůj roh. Mě by zajímalo, protože to je něco, co si neumím představit. My tady uděláme rozhovor, já ho mám plnou hlavu, ale ten rozhovor v nějakou dobu skončí a my pak už nenavazujeme. Ale jak navázat v rozhovoru třeba s Ani po té, co jste se 3 měsíce neviděli nebo půl roku, jak se to jako dělá? No tak my jsme trošku byli v kontaktu i přes mobil a tak, takže to nebylo úplně, že bychom o sobě nevěděli, a jinak Ani, jako zrovna s Ani to nebylo příliš složitý, protože ona byla velmi bezprostřední, takže vždycky, když jsme se viděli, čau Helenko, nebo měla takový dobrou průpovídku, když jsme začínali v těch 90. letech, tak ten štáb to tvořili tak kameraman, zvukař, moji vrstevníci, a když potom už v konci natáčení, tak vlastně i ten kameraman, i zvukař byli mladší muži, tak ve věku mého syna a Ani. Vždycky, když mě viděla, čau Helenko, kam na to chodíš, na ty mladý kluky, půjč mi nějakýho. A tím to začalo. Jo. A já už jsem potom je upozornila, že něco takového nastane, když jsme tam zase šli, a přesně to byl tenhle ten model. No takže asi takhle. Ptají se na Reného. Jaroslav, Kateřina se ptají na to, co je s Reném a kam se to hýbe, když to teda zastručí. Ano, no tak s Reném jsme točili vlastně 13 let od skončení toho předchozího filmu a René je na svobodě. Za tu dobu těch 13 let byl asi 2,5 roku ve vězení, a to za řízení bez řidičáku. Ale opakované. Opakované řízení bez řidičáku a s tím, že byl recidivista, tak dostal takhle vysoký trest, což teda bylo, teda i on to bral dost úkorně, a hlavně byl v skupině jako mírnějších vězňů, což pro něj bylo nový, předtím byl vždycky v té tvrdší ve Valdicích, a tam, jak říkal, to byly, ty uměli sedět, jo? To byly, ty uměli sedět, zatímco tohle to jsou amatéři. Vy svým hrdinům věnujete poměrně hodně času, a protože ty vazby musíte držet pořád živé, tak mě zajímá, jestli vás někdy nemrzí, že nemáte třeba víc času na vazby s lidmi, kteří by vám toho do života přinesli daleko víc, než nějaký recidivista a prostitutka. O, tak ty mě přinesli do života taky hodně, ale já celkem mám čas i na jiné lidi, to není problém, že ne, určitě mi to neubírá možnost kontaktu s lidmi jiných, jako z jiných vrstev společnosti, rozhodně ne. Teď se zrovna pozítří s Renem uvidím, přijede na premiéru Ani, tak se hrozně těší, takže tam přijdou všichni moji protagonisté, protože jsme je pozvali, takže se tam zase sejdeme, a to většinou končí tak, že oni, já to nechci říkat jako všichni, ale někteří z nich se tam strašně namažou a já pak mizím v nejlepší zábavě. A nebylo by dobré v takovou chvíli točit? No, tak možná, že jo. Několikrát jsme to už, někdy jsme i točili, ale tentokrát asi ne, no. Vy jste měla začátkem roku retrospektivu v pařížském Centre Pompidou. Nádherné místo, kultura sama v podstatě. Jaké to bylo? No tak bylo to online, takže já jsem tam nebyla. Jak si asi dovedete představit, protože v té době to bylo i v té Paříži hrozně,
teda o všechno omezeno. Ono se to plánovalo už loni. Ono to mělo být teda v roce 2020, pak se to pořád odkládalo. No a pak nakonec řekli, no tak už to dál odkládat nemůžeme, tak to bude online. Takže jsem měla různé rozhovory po filmech, potom takzvanou masterclass, což je takový, jako že člověk vykládá o své metodě, rozhovory s diváky. No, musím vám říct, že to byl teda zajímavý zážitek, protože nikdy jsem takhle velkou akci neabsolvovala online. Samozřejmě mě strašně mrzelo, že jsem tam nemohla být před Paříž, Centre Pompidou, to by byla nádhera, ale oni říkali, no paní Třeštíková, až budete mít nějaký film novej, tak hned tady uděláme premiéru a přijedete a vynahradíme si to. No tak, tak to doufám. No Anny tam byla právě. Aha, a Anny tam byla součást té retrospektivy, protože už byla hotová. No tak Anny je ve všem taková jako posunutá, protože ta premiéra Anny taky měla být už před rokem, měla být v Karlových Varech vlastně loni. No to všecko je jinak. To je právě takový zajímavý poučení, že co všecko nás může v životě potkat, co by jsme před 2 lety absolutně neočekávali. Napadlo by vás to někdy? No, nenapadlo, ale na druhou stranu jsem příznivce neodkládání věcí. To jo, to samozřejmě, to já taky, ale to, jak nás život zasáhne takováhle věc zvnějšku a všechny a na celém světě a najednou, to myslím, že je opravdu unikátní, takže jsem se snažila to samozřejmě i v těch projektech, který mám rozjetý časozběrný nějak zachytit. Takže i v Renem, kterýho teda dokončujeme, i manželské etidy, všechny další projekty, tak nějak jsme tam tu dobu se snažili zachytit. No. Ale jinak to Centre Pompidou, to prostě jsem měla takový pocit, že skoro k pláči, protože vždycky, když jsem kdykoliv předtím se nějak objevila v Paříži, tak jsem do toho Centre Pompidou šla a že bych tam někdy měla retrospektivu, to mě teda v životě nenapadlo. Mám poslední otázku. Já jsem ji kdysi považovala za poměrně hloupou, až mě Marek Eben řekl, to ale není tak, protože když se zeptáš, a co jinak, tak vlastně dáš tomu člověku příležitost, aby ti odpověděl na to, na co, o čem by on rád sám mluvil. Přesně, to je výborná dokumentaristická nenávodná otázka. Přesně tohle to já taky se snažím, takže se mě ptáte, co jinak. Jo, no tak žiju, pracuju, snáším občas různé kritické poznámky od mého muže, od mého syna, ale všecko s humorem, takže dobrý. Teď dodělávám tedy ten film René, je rozjeto do dalších spousty projektů. Občas se starám o vnoučata, který mě označují za babička Výrobko, protože spolu furt něco vyrábíme, děláme, jako něco kreslíme, tvoříme. A takže celkem dobrý, no. Helena Třeštíková byla dneska hostem Radiožurnálu. Děkuju za ten film povedený, děkuju za upřímnost a ať se vám daří. Děkuju za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.